Sokol Kuřím, oddíl stolního tenisu, uspořádal již tradičně 7. dubna velikonoční turnaj stolního tenisu v Kuřimské Sokolovně. Turnaje se mohou zúčastňovat výkonnostně hráči maximálně do úrovní okresních přeborů. Byl to již 14. ročník tohoto tradičně závěrečného podniku sezóny 2017-2018, jehož se zúčastnilo 32 registrovaných a neregistrovaných hráčů. Hrálo se systémem kombinace skupinového, kdy první dva hráči z každé skupiny postupovali, a dále vyřazovacího KO systému. Hráči, kteří skončili na 3. a 4. místě ve skupinách, hráli ještě o kolo útěchy KO systémem. 4 hry bez rozdílu byly hrány na 2 porážky. V přátelské sportovní atmosféře se letos výrazně prosadili hráči pořádajícího oddílu. Organizátoři věrní tradici zajistili, aby žádný z přítomných neodjížděl bez věcné ceny jako upomínky na tento turnaj. Ve 2 hrách nakonec vyhrál Roman Paciorek startující v barvách TTC Koral Tišnov, druhý byl Miroslav Kočka ze Sokola Kuřim, třetí byli oddíloví kolegové Kamil Hrádek a Pavel Krebs ze Sokola Kuřim. 5. až 8. místo obsadili Stanislav Buchta z Techniky Brno, Martin Večeřa z Orla Blansko, Radoslav Moravský a Jaroslav Hýsek, oba ze Sokola Kuřim. 9. až 10. místo obsadili Jan Pololáník z Horních a Dolních Louček s Alešem Schlesingerem ze Sokola Kuřim. 11. byl Radek Závidka z Orel Blansko, 12. Vladimír Štefl ze Sokola Kuřim, 13. a 14. místo obsadili Stanislav Trenčák ze Spartaku Adamov a Jiří Hanák z Akademie Brno. 15. až 18. místo obsadili Libor Vojanec ze Sokola Moravské Knínice, Tomáš Halický ze Slatiny, Josef Vilášek z Orla Blansko a Andrea Kočková ze Sokola Kuřim. 19. a 20. místo obsadili Josef Toldy ze Sokola Moravské Knínice a Ondřej Valenta ze Sokola Kuřim. Ve 2 hrách neregistrovaných hráčů byl první Roman Veselý z Kuřimi, druhý byl Ladislav Miňon Pleskač z Moravských Knínic, třetí skončili Martin Coufal a Michal Mudroň z Kuřimi, 5. byl Michal Merta, 6. byl Vojtěch Brabec, 7. až 8. místo obsadili Alena Peňázová a David Veselý. 9. až 10. byli Dominik Hýsek a Dušan Hala, všichni z Kuřimi. Ve 4 hrách bez rozdílu vyhráli Stanislavové, jeden Buchta z Techniky Brno, druhý Trenčák ze Spartaku Adamov, druzí byli Roman Paciorek z Tičnova a Oldřich Racek ze Sokola Kuřim, třetí byl Radek Závidka s Martinem Večeřou, oba Orel Blansko. Čtvrtí skončili Jaroslav Hýsek s Vladimírem Šteflem ze Sokola Kuřim. 5. a 6. místo obsadili Moravský se Schlesingerem ze Sokola Kuřim a Vilášek z Blanska s Halickým ze Slatiny. 7. až 8. místo obsadili Toldy z Moravských Knic s Hrádkem z Kuřimi a dvojice manželů Kočkových z Kuřimi. 9. až 12. místo obsadili otec z Moravských Knínic a syn z Kuřimi, samozřejmě oba Vojancové. Pololáník z Dolních Louček s Krebsem ze Sokola Kuřim, Roman a David Veselý z Kuřimi, Mudroň s Mertou také z Kuřimi.